Takže dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás na třetím mimořádném zastupitelstvu městské části Praha Šeberov. První máme na programu schválení ověřovatelů zápisu, takže bych požádal dva dobrovolníky v této čestné funkci. Já myslím, že by to mohlo jít tento týden, protože to snad bude rychlý. Takže pak Kastner a tím by se uvolil jako druhý. Dobře, paní Hrubá, děkuji. Tak, to máme za sebou. Dále další bod bychom měli kontrolu zápisu z minulého jednání. Zápis byl podepsán oběma ověřovateli. V tuto chvíli je už uveřejněn na webových stránkách. Dali si k němu to minulé zastupitelstvo nebylo usnášení schopné, takže z něho se samozřejmě zápis nedělal. Čili z toho zastupitelstva přepočítám 19. května. Takže jestli má někdo k tomuto bodu nějakou poznámku, nebo jestli všichni souhlasí se zápisem, tak jak byl podepsán ověřovateli, takže pokud tomu tak je, tak tento bod tedy považuji uzavřený. Tak a dostáváme se tedy ke schválení programu. Víceméně jediným bodem programu je pokus o odsouhlasení účetní závěrky za rok 2014, což se nám na posledních tedy dvou zastupitelstvech nepodařilo. Poprvé hlasovalo pro 7 zastupitelů, po druhé jsme nebyli usnášení schopní, takže dnes je třetí pokus. Takže program velice jednoduchý, potom samozřejmě různé, pokud zastupitelé budou mít něco dalšího, nějaký další bod. Takže jestli má někdo zájem nebo respektive návrh na doplnění programu, tak není tomu tak, takže dávám hlasovat o programu jako celku, takže kdo je pro? Tak jednohlasně. Tak, jinak jsem zapomněl, teď mě napadlo na začátku říct, že jsme usnášení schopní. Omluvil se pan Merit, omluvila se paní Venturová, paní Rafalová, paní Vytvarová, takže jsme usnášení schopní, to se omlouvám. V rámci zahájení jsem zapomněl říci. Takže k tomu základnímu bodu, jak jsem řekl, na minulém zastupitelstvu se nepodařilo schválit víceméně tento bod opakovaně, co jsem tady četl před měsícem, v souladu s platnými právními předpisy a usnesením Rady hlavního města Prahy číslo 843 ze dne 22. dubna 2014, které stanoví metodický pokyn k organizaci účetních závěrek, schvalují jednotlivé městské části, účetní závěrku městské části a účetní závěrky při organizací řízených městskou částí v termínu do 25. následujícího roku. Vzhledem k tomu, že se nepodařilo u nás tuto účetní závěrku v tomuto datu schválit, tak je tento bod předkládán opakovaně. Návrh usnesení zastupitelstva městské části Praha Šeberov za prvé schvaluje účetní závěrku městské části Praha Šeberov za rok 2014 a za druhé ukládá starostovi městské části Praha Šeberov Ing. Miroslavu Dostálovi zabezpečit předání účetní závěrky dle bodu 1 usnesení v souladu s usneseními Rady hlavního města Prahy číslo 843 ze dne 22. dubna 2014. Tak otevírám diskuzi k tomuto bodu. Jestli má někdo. Já jenom to usnesení, aby tam bylo vždycky závěrka, ne závěrka, to bylo jenom závěrka. Jo, pardon, samozřejmě závěrka. Možná, že jsem říkám částečně, takže účetní závěrka, samozřejmě. Takže pokud není nic do rozpravy, tak bych dal hlasovat, kdo je pro schválení účetní závěrky, tak jak vám byla před měsícem rozeslána e-mailem. Takže kdo je pro? Takže vidím, že jednohlasně. Tím pádem nikdo se nezdržel a nikdo není proti. Takže děkuji, můžeme dát právo na magistrát, že už i městská část Praha Šeberov schválila účetní závěrku za rok 2014. Tak dostáváme se k poslednímu bodu a to je různé. Pokud někdo má něco do různého, prosím.
pan Chci Kastner. se zeptat, kdo seká tu hlavní silnici, ty stromy? To dělá 11? Jakým se Je velký, no to mám čáku, ne? Ne, já myslím tady, co se sekají vlastně až do Hrnčíř. mezi Šebrem a Hrnčíř, No. to dělá Teska. Tak tam je potřeba, oni tam sice posekali jako Cyklostezku děláme my, ale komunikace to dělá komunikace, no, jestli je možnost, tam si stěží autobusáci, že jim to láme zrcátka, je to v tom místě za, co je stadion vlastně, tady ten hřiště a začíná to svodidlo směrem na Hrnčíře, tak oni to tam sice ořezali, ale nechali ty větve víc do silnice, to znamená, že tam jede autobus a musí se tam vyhnout, tak on musí do těch větví a kdyby přišli tady dva kluci zrovna, jestli je to možné, aby to tam dodělali. Samozřejmě to je jedeme na TSK. To je všechno. Dobře, takže to se vyřídí, předpokládám zítra. Další bod do různého. Má někdo něco dalšího? Já bych jenom poděkovala, i když jsem děkovala ve zpravodaji, který vyjde, ale chtěla bych poděkovat všem, co se zúčastnili a podíleli na dětském dnu. Byla jejich dlouhá řádka, ale především bych chtěla poděkovat o mladině tady ze sboru Církve bratrské, ze sboru Akordo, protože jsem tam přišla, oslovila jsem je, zda by chtěli spolupracovat na dětském dni, jako to bylo v minulosti za pana Pfeiffera, tak jsem byla strašně překvapená, protože většina řekla ano a s nadšením přišli, bylo jich tam 8, takže nám moc jako pomohli a těší se na další spolupráci. Takže děkuju a děkuju všem, kdo pomáhali. Tomu se přidáme, dětský den se myslím velice dobře vydařil, jak díky počasí, tak díky tomu, že všem dobrovolníkům a sponzorům a tak dále. Ohlasy mám velmi dobré. Děkuji. Děkuji samozřejmě za organizaci. Tak, další bod, jestli někdo má. Tak vidím, že nikoliv, takže vám všem děkuji. Končím tedy zasedání zastupitelstva a za 14 dní vlastně máme řádné zastupitelstvo k závěrečnému účtu. Děkuji a hezký večer.